Znamená ne, nic se nemá. Už jdeme. Ve vesmíru se nestratí ani pojďte jeden. Někdo, pojďte Mark, někdo. Já takhle to znám z toho, že... Pane plukovníku, pane plukovníku. Draho, to je pro tebe, ale já nechci blízky. Tak. My jsme omezeni jenom pohárky, takže musíme takhle jako... Ne, já už jsem měl. Nezdržovat. Přátelé, žádné dlouhé. To je ta brněnská, jo? To je brněnská. To je ta silná. To je ta výborná. Plukovník to něco vydrží z armády, takže... Ha? Tak já už to tady zdovolením. Předáme štafetu, ne? Celá je hrozně dobrá. Na Prokopa a Drostou. No a Jiřinka chodí tak nenápadně teďka kolem stromu, to je autorka tohoto skvělého. Ale tohle to je opravdu. Tady ještě jedna práva. Jo, tak já to takhle. Ne, to já nebudu. Ne, jak jenom. Tohle je kořálka. Ale Hanka si dala. To je od Brňáku. Děkuju. Aby se jí neklepali ruce. Holdo. Kdo si dá do jedné nohy? Pane Horký, dáte si šamprlu? Nepiju vám to žádné. Ne. Děkuji. Ale je to dobrý. Ani jako lék? Ani pivo, ani víno, ani alkohol. A máte nějakou neřez? Výborná. To je jako spousta vždycky. Ale alkohol mezi mě nepatří. Jiníš, jo? Jo, já teďka tady dělám. Kurňová, Libore, prosím, už kurňový. Kdo ještě si, dáte si? Já jsem už měl. Dá, ale... Je to dobrý? Já už je monotónní. Neublíží to? Výborně.